Ikonický moment, kdy se sešlo 9 pirátských vůdců, aby se společně postavili lordu Cutleru Beckettovi a východoindické obchodní společnosti, si určitě pamatuje každý. My se dneska podíváme na všechny pirátské vůdce, které známe, a řekneme si něco o jejich historii, jako například od koho získali svůj tolar nebo jak se stali piráty. Pokud jste ještě neviděli video o historii bratrských sněmů, kde se dozvíte víc o tom, jak jednotlivá setkání probíhala, můžete se na něj po dokoukání tohoto videa podívat. Odkaz najdete v popisku. První bratrský sněm. První král bratrského sněmu. Tento pirát byl natolik populární, že i přes obvyklé hlasování pirátů pro sebe sama vyhrál volbu a stal se tak prvním pirátským králem. Spolu s bratrským sněmem spoutal Kalypso do její lidské podoby, pravděpodobně v zátoce vraků. Víc však o tomto pirátovi nevíme, ale je možné, že se jednalo o Stoned Eyed Sama, který byl označován jako pirátský král Isla Esqueletica. Jestli ale právě on byl prvním králem sněmu, si nemůžeme být jisti. První pirátský vůdce Atlantského oceánu. Na prvním bratrském sněmu se stala první vůdkyní Atlantského oceánu žena a pomohla spoutat Kalypso. Víc o ní ale nevíme. Druhý bratrský sněm. Babička. Pirátská vůdkyně Atlantského oceánu. Tato žena byla matka Edwarda Teaga a babička Jacka Sparrowa. Když se stala pirátskou vůdkyní, tak byla nejmladší, které se to kdy podařilo, a v mladším věku se vůdcem stal jen později její vnuk Jack. Byla přítomna při druhém bratrském sněmu a z něj byla také jediná, která žila až do doby, kdy Karibik ohrožoval Shadow Lord. To ale není ani zdaleka všechno, co babička zažila, protože na svůj věk byla mimořádně čilá. Pokud byste chtěli samostatné video na někoho z vůdců, tak napište jeho jméno do komentáře, a pokud bude o každém vůdci dostatek komentářů, tak o něm video natočím. Co máma? Pořád fešanda. Henry Morgan. Kromě toho, že byl Henry jeden z pirátských vůdců, tak byl i legendární velšský privatýr. Pod anglickou vlajkou zaútočil na řadu španělských kolonií, například na Venezuelu a Panamu. My ho ale spíš známe jako spoluautora pirátského zákoníku, který se psal s Bartolomějem na počátku zlaté éry pirátství. Kromě toho se také Henry stal v Anglii rytířem a byl jmenován guvernérem Jamajky. Koncem 80. let 17. století pronikl do tajů alchemie, kterou začal studovat. Mimo jiné zjistil tajemství nesmrtelnosti a stal se tak známý jako Shadow Lord. Během této doby byl nejmocnějším alchymistou a také nejkrutějším pirátem Karibiku, ale o tom nikdo jiný než on sám nevěděl. Bartoloměj. O Bartoloměji toho na rozdíl od Henryho tolik nevíme. Během 17. století se účastnil bratrského sněmu, kde s Henry Morganem sepsal pirátský zákoník. Byl to však krutý pirát a byl známý tím, že se nikdy neusmál. Jeho identita nejde určit, ale mohlo by se jednat o jednoho ze tří známých Bartolomějů, kteří žili během života Henryho Morgana. Zákoník. Jako se psali Morgan s Bartolomějem. Třetí bratrský sněm. Edward Teague, pirátský vůdce Madagaskaru. Tohoto piráta nemusím asi nikomu představovat. Kapitán Teague se stal nejmladším pirátským vůdcem Madagaskaru a později i strážcem zákoníku. I když se mohlo z filmu zdát, že Teague nejradši vysedával doma, tak byl docela aktivním pirátem. Když jednou hledal Tiu Dalmu, tak skončil až na lodi admirála Lawrence Norringtona, ze které jemu, Jackovi a Fitzwilliamovi Daltonovi III. Pomohl uniknout Joshimi Gibbs. Během bitvy, která pak probíhala, spadl do vody malý James Norrington, ale tomu Teague pomohl. Poté jsme ho mohli vidět na lodi Vicky Twench, která se bránila jako poslední hubiteli pirátů, který se říkal El Matador del Mar. Teague tak viděl ikonický moment svého syna, kterým uvěznil Salazara v Ďáblově trojuhelníku na dalších pár desetiletí. Co to je? Tribut. Další větší událostí byla potyčka s nepoctivými piráty, kteří útočili na všechny v Karibiku. Během útoku nepoctivých pirátů zmizel i Teagův syn Jack, ze kterého se tak stal vyvrhel na řadu let. Nakonec se ale se svým otcem setkal, usmířil se a Edward Teague dal svému synovi tolar a nechal si už jen pozici strážce zákoníku. V následujících letech se Teague vydal hledat ztracený zákoník a unikl popravě poté, co ho zajelo britské královské námořnictvo, nebo například pomohl Jackovi z tureckého vězení. Vy byste se do něj ale vůbec nedostali, kdybyste teď klikli na tlačítko like, a můžete klidně i přidat tlačítko odebírat, protože se blížíme ke 30 tisícům odběratelů. Teague se jako strážce zákoníků samozřejmě také objevil na čtvrtém bratrském sněmu, po kterém byla osvobozena Kalypso ze svého lidského těla.
otec Cao Fenga, pirátský vůdce Jihočínského moře. Tento muž se účastnil třetího bratrského sněmu, který skončil násilím. Před svou smrtí stihl předat tolar svému nejstaršímu synovi. Tím ale nebyl Cao Feng, ale jeho bratr Liang Dao. Čtvrtý bratrský sněm. O účastnících tohoto sněmu si v tomto videu víc informací říkat nebudeme, ale pokud byste chtěli video na některého z nich, nezapomeňte i jeho jméno připsat do komentáře. Amand, pirátský vůdce Černého moře. Hector Barbosa, pirátský vůdce Kaspického moře. Cheval, pirátský vůdce Středozemního moře. Paní Chingová, pirátská vůdkyně Tichého oceánu. Jokar, pirátský vůdce Atlantského oceánu. Jack Sparrow, pirátský vůdce Karibského moře. Sumbaji Angria, pirátský vůdce Indického oceánu. Elizabeth Svonová, pirátská vůdkyně Jihočínského moře a královna bratrského sněmu. Eduardo Villanueva, pirátský vůdce Jaderského moře. Ostatní pirátští vůdci. Manžel paní Chingové, pirátský vůdce Pacifiku. Tento muž byl kromě pirátského vůdce i vůdcem Čínské pirátské konfederace, sdružení, které ovládalo většinu pirátství v Číně a Tichém oceánu. Neznámo jak zemřel a flotilu a tolar zdědila jeho žena, paní Chingová. Boris Palachnik, pirátský vůdce Kaspického moře. Boris Palachnik, občas nazývaný Boria, byl Rus a pirát, který byl respektován všemi ostatními piráty, a to i přes svůj malý vzrůst. S lodí Kolduina byl jeden z nejúspěšnějších, ale chamtivost ho přerostla a začal zabíjet posádky jenom, aby mohl jejich loď prodat, což bylo proti zákoníku. Boria vytvořil celou flotilu nepoctivých pirátů a s nimi přepadal spousty lodí. Chybu však udělal, když potopil loď Kobra Hectora Barbosy. Ten si to totiž nenechal pro sebe a informoval o tom sněm. Jack Sparrow pak později i odhalil, kdo doopravdy Barbosu napadl, a Boris se svou posádkou tak byli uvězněni ve městě vraků a odsouzeni k popravě. Podařilo se jim však utéct za pomoci jiného nepoctivého piráta. Ještě předtím ale předal Boria svůj tolar Hectorovi Barbosovi. Pane Ragetti, dovolíte? Don Rafael, pirátský vůdce Karibiku. Don Rafael byl Španěl, který bydlel ve španělské kolonii na území Mexika. Od ostatních se ale lišil tím, že se ke svým aztéckým sousedům nechoval povýšeně, ale vycházel s nimi dobře. Hněv jeho španělských sousedů se ještě zvýšil, když nechal svého syna, aby si vzal místní astéckou dívku. Ti spolu měli dceru, kterou pojmenovali Esmeralda. Jednoho dne však Rafael odjel a jeho majetek napadli sousedé. Celý dům zničili a zabili jeho syna s manželkou. Když se Don Rafael vrátil, tak sebou vzal Esmeraldu, která přežila a stal se pirátem. Svou loď pojmenoval Venkanza, což česky znamená pomsta, na znamení toho, že se jednou svým sousedům pomstí. Po smrti Dona Rafaela zdědila jeho tolar a loď jeho vnučka Esmeralda. Znal jsem Španěla, co si říkal nějak španělsky. El Matador del Mar. Lady Esmeralda, pirátská vůdkyně Karibiku. Esmeralda se kromě pikniků o samotě s Jackem Sparrowem účastnila i vyšetřovacího sněmu, kde byl obviněn a uvězněn Boris Palachnik. Po smrti svého otce se stala pirátskou vůdkyní Karibiku a sama si získala respekt u ostatních pirátů. Během dalších let se několikrát setkala s Jackem, který sloužil ve východoindické obchodní společnosti, a také se snažila najít vraha svého dědy. Liang Dao, pirátský vůdce Jihočínského moře. Liang Dao byl starší bratr Cao Fenga a proto zdědil od svého otce tolar a stal se pirátským vůdcem. Cao Feng sloužil pod ním a byl kapitánem lodi Empress neboli Císařovna. Jednou však Liangu Daovi vtrhnul Cao Feng a s podporou posádky Černé perly se jim podařilo vůdce přemoct. Dao tak sice zůstal naživu, ale byl přemožen svým mladším bratrem. Cao Feng, pirátský vůdce Jihočínského moře. Tohoto vůdce také nemusím představovat. Poté, co Cao Feng svrhnul svého bratra, se vydal za paní Chingovou do Hongkongu, kde ale při jejich rozhovoru vypukla bitva s vojáky východoindické obchodní společnosti. Během dalších let Cao Feng přebýval v lázeňském domě v Singapuru, kde ho pak později i navštívil Hector Barbosa, jak jsme mohli vidět na začátku Pirátů z Karibiku na konci světa. Kapitáne Barbosa, vítejte v Singapuru. Král Samuel, pirátský vůdce Atlantiku. Král Samuel se účastnil obchodu s otroky a do otroství prodal i například gentlemana Jokarda. Ten ale později spolu s Jackem Sparrowem napadl jeho pevnost a získal pro sebe tolar. Jack si z tohoto paláce plného exotických zvířat zase odnesl elixír Shadow Gold.
Jokár pak Samuela zabil, aby už nikoho nemohl prodat do otroctví. A k tomuto králi mám ještě jednu zajímavost. Samuel o sobě mluvil pouze ve třetí osobě. Amandův předchůdce. Pirátský vůdce Černého moře. O tomto předchůdci korzára Amanda bohužel víme jenom to, že to byl pirátský vůdce Černého moře. Způsob, kterým se k jeho tolaru dostal Amand, ani informace o jeho životě bohužel nevíme.